6 hodin 42 minut. Posloucháte ranní show na Evropě 2. Přátelé, my jsme byli včera v pražské Lucerně. Jo? Katka tam měla koncert. Berte tuto větu jako úvod k něčemu dalšímu. Mm-hmm. Patrik byl tam, já tam byl, Katka tam byla. A byli tam i hosté, například Standa Hložek. Mm-hmm. A Patrik nám říkal, že nám teď chce říct, že vy jste měli nějakou tour. No, počkej, neprozrazuj tour. Prostě já jsem přišel do Lucerna Music Baru, což je takový malý sál, který úplně nesouvisí s tím velkým sálem Lucerny, i když je to víceméně kousek od sebe. Jo, jako. No a Standa Hložek, který byl včera jakoby hostem, že jo, Katky, na koncertě, náš výborný kamarád, strašně hodný člověk, prostě bývala, ne, říkám bývala, ale prostě měl, jakoby bylo období, kdy měl prostě mega nesmyslný slávu a úspěch, narvaný sály, no a on měl šatnu a tak jsme tam jako tak různě prostě kecali v tom zákulisí a on najednou z té šatny přišel a říká, pojď za mnou. A já jsem koukal, jako víš, tak spiklenecky, pojď za mnou. Já říkám, tak jo, co se děje? Teď jsme šli do jeho šatny a on říká, vidíš tady ty dveře? A ukázal na dveře, které byly těsně vedle zrcadla, kde teda on se jako připravoval tak. A to byly dveře, to vypadalo, když to jde do nějakého skladu. A on, hele, a otevřel ty dveře. A my jsme se ocitli v zákulisí, takzvané backstage velké Lucerny. Ne. To je přímo propojený. Bylo to tak trošku jako polo osvíceno, takovým jako temným světlem. A teď jsme šli, a on, jak jsme šli prostě tou backstage směrem jakoby k pódiu, který tam teda ne, jako nebylo, bylo rozložený, tam se dělá nějaká rekonstrukce. Říká, tak tady, tady jsme vystupovali v 85., kdy byla Spartakiáda. A sem přišlo, já nevím kolik, prostě tisíc lidí se tam vejde a byly to jenom holky. Bylo strašný vedro a úplně si viděl, jak ten pot stéká po těch stěnách. Takhle se rozbásnil prostě. Já tam na něj koukal a říkal, to byly časy. Wow.